Naším tradičním partnerem je Barclays Banka. Dneska tady sedím s Martinem Vojtkem, což je šéf HPC týmu. Ten termín je takový záhadný pro mě, mohl bys ho trošku vysvětlit? Jasně. HPC znamená High Performance Computing, což je vlastně platforma pro nějaké paralelní zpracování, výpočet velkých dat nebo nějaké komputačně náročné úlohy nebo tásky. Znamená, že vlastně my počítáme nějaké velké výpočty, které vlastně banka potřebuje spočítat buď přes den nebo v rámci end of day výpočtu. Vlastně to HPC je záležitost nějak posledních let? Není to úplně záležitost posledních let. Vždycky bylo vlastně potřeba počítat nějaké velké úlohy v bance. Tento vlastně náš tým už funguje více než 10 let v Barclays a za tu dobu vlastně se na ně vystřelilo spousta lidí, spousta týmů a vybudovaly se různé nástroje, například na monitoring nebo na lepší nasazování nebo v rámci bezpečnosti. To znamená, že ten náš tým je už docela dobře etablovaný. Nicméně v posledních letech se čím dál tím více lidí nabírá spíš v Praze než v Londýně. To znamená, že v současnosti většina týmu už sedí v Praze, takže ten vývoj je vlastně řízen teď z Prahy. Mm-hmm. Kolik vás tady je vlastně? Teď nás tady je odhadem, ono se to pořád mění, teď asi tak kolem 8 lidí, kteří řeší nejenom teda vývoj toho HPC gridu, ale zároveň i platform engineering, to znamená, když je potřeba něco řešit například se supportem, který sedí zase někde jinde. Mm-hmm. A nebo když se nakupují nějaké servery, nebo když se řeší nějaký problém na gridu, když se něco stane třeba, že je někde nějaká menší network latency nebo nějaká takováhle věc. Mm-hmm. Ale celkem tady v Praze vás sedí nějak okolo 800 lidí, je to tak? Ano, je to tak. No. Jo. Vlastně 90% lidí tady jsou vývojáři, tím pádem to prostředí, atmosféra tady je méně formální než například na pobočkách v Londýně nebo v New Yorku, mm-hmm. což vlastně tady vývojáři docela kvitují, že to je prostě, není to takové v to formální prostředí, jako je například nějaké jiné české bance. Mm-hmm. No vy nemáte ani problém s remote workem, je to tak? Je to tak, vlastně nabízíme dynamic working, je to taková jiná forma práce z domova, kde vlastně vývojář může pracovat až 4 dny z domova a zároveň Barclays mu vybaví kdyby tu domácí kancelář, to znamená, že mu tam dá monitory, blokovací stanice a podobně. Jo, akorát ten vývojář musí mít trošku jako rozumnou linku s rozumnou latencí. Samozřejmě. Protože vzhledem k těm datům, tak co jsme se bavili, tak je to víceméně o připojení na terminál, který jako je fyzicky umístěný tady, je to tak? Tak, je to tak, ale zároveň ty výpočty se pak provádí už teďkom hodně v cloudu, to znamená, že to, ten výpočet je převážně někde prostě mimo ten notebook, nebo prostě je to prostě někde na nějakém stroji, který je mnohem silnější než třeba notebook nebo a tak podobně. Mm-hmm. A co jsou takový zajímavý problémy, které řešíte v týmu? Třeba tam se určitě bavíme o docela zajímavých objemech dat, že jo? Nebo i ten grid musí mít asi jako slušnou tak. Velikost. Jo, no ten grid se skládá z více než 100 000 výpočetních jader. Mm-hmm. Zároveň tam je spousta grafických akcelerátorů, protože vlastně v posledních letech se část výpočtu postupně přesouvá a přepisuje na grafické karty, které jsou pro ten typ úloh v některých případech mnohem více vodnější. Mm-hmm. Zároveň z datového pohledu jenom samotný grid, třeba velikost logu. Když nepočítám klientské aplikace, tak za jeden den ten objem dat je více než 1 terabyte. Mm-hmm. To znamená, že každý den tolik vlastně dat proteče nějakým systémem a pak třeba se můžou zobrazovat nějaké historické grafy a podobně, abychom viděli vlastně, jak se ta zátěž toho gridu vyvíjí a podobně. Vy máte víceméně těch 10 000 jader jako konstantní záležitost, nebo to je elastický grid, který... Je to více než 100 000 jader, ale je to čím dál tím víc elastičtější, to znamená, že v současnosti je ten grid hybridní, to znamená, že část toho gridu běží na našich serverech v privátních datacentrech Barclays po celém světě a zároveň druhá část běží v cloudu, v AWSku. Mm-hmm. To znamená, že
postupně třeba tenhle rok jsme migrovali docela velkou část gridu do cloudu a ten cloud má pak výhodu v tom, že ty zdroje můžu škálovat na základě demandu prostě od těch klientských aplikací. To znamená, že když někdo submitne nějakou velkou dávku do gridu, tak můžu nastartovat mnohem víc zdrojů a v ten moment spočítat to a pak zase ty stroje, které už nepotřebuju nějakým způsobem terminovat a tím pádem vlastně šetřím spoustu zdrojů. Kdežto v minulosti, když všechny tyhle ty věci běžely v privátních datacentrech, tak jsme vlastně požádali o nějaké stroje a ty tam prostě seděly. To musel být přečkálovaný prostě. Přesně tak, takže spousta strojů se nepoužívala. Nebo prostě se používala, byla utilizovaná ne na 100%, ale třeba na 30%, když to v tom cloudu je ta možnost to utilizovat právě podle toho loadu, který tam teče. Kolik vás ten provoz u AWS zhruba stojí? Ten provoz, ono to je docela těžké vykalkulovat, ale právě jak přecházíme do toho cloudu, tak ta část v cloudu by teoreticky měla stát příští rok něco kolem 15 milionů liber. To, když se to podaří pořádně zoptimalizovat, může to stát samozřejmě víc, protože je těžké odhadovat dopředu, třeba kolik výpočtu tam bude potřeba v ten rok zpracovat a podobně. Takže vy vlastně v tom týmu se staráte i o nějaký jakoby optimalizace z těch aplikací? Nebo co... o ty optimalizace těch aplikací se právě starají další týmy, které píšou ty aplikace. My se hlavně staráme, aby když někdo submitne tu dávku nebo ten výpočet, tak aby se ten výpočet spočítal co nejrychleji v rámci těch zdrojů, které tam jsou. Mm-hmm. To znamená, aby network latency byla v pořádku, aby se tomu úkolu přiradil nějaký zdroj, prostě nějaké jádra, aby tam prostě třeba neseděl někde v nějaké frontě příliš dlouho. Mm-hmm. Používáte nějaký existující nástroje na ten monitoring nebo logování, nebo je to všechno in-house vývoj? No, používáme různé nástroje, například takové známější jsou Elasticsearch, Kibana, tenhle ten stack. A zároveň jsme si napsali různé vlastní utility nebo vlastní grafy, abychom to dokázali lépe monitorovat. Mm-hmm. A zároveň ještě používáme nějaké logování do databáze, nebo teď vlastně v cloudu používáme CloudWatch pro logování. Takže vlastně používáme různé nástroje. Mm-hmm. A technologicky vlastně jste postavení jak jako z tvýho týmu například, jaký jazyky používáte? Tak v mém týmu používáme Java teďkom nejvíc, ale zároveň je tam spousta komponent. Některé jsou napsané v C++, a některé komponenty jsou napsané v Pythonu. Zároveň pro CI/CD věci používáme Chef, a teď vlastně začínáme používat Terraform. Mm-hmm. Takže tyhle ty dva nástroje. Zároveň prostě pro spoustu skriptů se klasicky používá Bash nebo PowerShell, prostě podle toho, na čem daný výpočet běží. Takže vlastně ten náš hybridní cloud běží, vlastně některé výpočty běží na Linuxu a některé na Windows. To znamená, že ještě vlastně hybridní i spolu OS. Mm-hmm. Tak jo. Možná vy jste říkali, nebo Vojta Ružička loni říkal, že podporujete akce, nebo že se budete snažit nějaký organizovat. Pozval bys nás na nějakou takovouhle akci? No, podporujeme hlavně akce typu Check Eat Us, Spy Ladies, takže tam nevím, jestli bych tě pozval. Tam já nepatřím. Zároveň se teď budeme účastnit Geekonu, kde jsme tradičním partnerem. A pak si myslím, že další spousta akcí. No. A to je nějaký spolupráce s univerzitama, nebo? Určitě. Spolupracujeme s ČVUT a Matfizem a dalšíma univerzitama. A vlastně další oblastí, do které se teď více pouštíme, je spolupráce se studenty. To znamená, že máme internship. Mm-hmm. Takže vlastně nabízíme studentům. Není to částečná práce, jako kdyby, není to part-time, ale je to práce například na rok, s tím, že se to může prodloužit na další rok, kde vlastně student musí pracovat maximálně 20 hodin týdně a vlastně si tu dobu řídí sám. Mm-hmm. A zatím máme výborné zkušenosti se studenty. To znamená, že jsou spokojení jak studenti, tak členové toho týmu Barclays. Mm-hmm. Ta spolupráce s univerzitama je víceméně v oblasti jako vypisování diplomových prací nebo granty, nebo jak si to můžu představit? Tak
Za prvé se snažíme vymýšlet nějaká témata, která by byla zajímavá jak pro studenty, tak pro Barclays. A pak vlastně další věc je, abychom ukázali studentům, že vlastně ta práce v Barclays tady v Praze je skutečně zajímavá, a aby měli povědomí, co se tady vlastně dělá, abychom vlastně jim ukázali, že i v Praze se dá vlastně, že i v Praze je možnost pracovat pro globální investiční banku, protože vlastně ty projekty tady jsou určitým způsobem unikátní a v našem lokálním prostředí je, nevím, jestli možné se vlastně k takovéto práci dostat. Mm-hmm. A vlastně musíme komunikovat s klienty z Londýna a z New Yorku, s tradery a podobně, takže je to taková specifická práce. Pravda je, že když jsme tady procházeli, tak jsem češtinu skoro neslyšel, všude sama angličtina, takže to je... Je to tak, no, je, vlastně i v kuchynce nebo někde tak je jednodušší mluvit pořád anglicky, protože to jenom musí přemýšlet, jako by mluvil česky. Vlastně čeština je tady v menšině, je tady v Praze více než 40 různých národností, takže je to skutečně tady pestrý. Jasně. Tak jo, tak děkuju za čas, děkujeme za partnerství JOOP & Space a těším se za měsíc na setkání. Taky. Tak jo, ahoj.